Tak, dobré odpoledne, moje jméno je Petr Buchal a já jsem vám přišel v krátkosti něco říct o tom, jak fungují doporučovací systémy a vlastně jak fungují sociální sítě. V přednášce si řekneme něco o tom, jak funguje kolaborativní filtrování a filtrování na základě obsahu, o tom více. Jak jsem se sem vlastně dostal? Já jsem si vlastně ani nepřipadal tak jako povolán, že bych tu měl něco říct, ale byl jsem povolán vzhledem k tomu, že s pár přáteli vyvíjíme aplikaci, která se jmenuje Diskio, a ta se právě zabývá doporučeními, je to jako doporučovací systém a snažíme se vyvinout aplikaci, která vám na základě toho, když si přečtete třeba nějakou knihu, doporučí film, a nebo na základě třeba, když si poslechnete nějaký podcast, tak vám doporučí nějakou knihu. Pokud byste se chtěli potom zúčastnit třeba beta testování, tak se můžete přihlásit do newsletteru na stránce diskio.com. Tak a teď už k těm samotným doporučovacím systémům. Dneska v podstatě všechny sociální sítě na vás už chrlí vyloženě obsah, který prošel spoustou filtrů. Už to není tak, jak v roce prostě 2005, kde jste na Facebooku, na timeline viděli přesně to, co tam dali vaši přátelé, bez jakéhokoliv profiltrování. Všechny ty sociální sítě se vlastně snaží udržet vaši pozornost po co nejdelší dobu. A proto mají ty doporučovací systémy. Ty doporučení se v zásadě potom dělí na dva typy, a to na personalizovaná, což vidíte třeba jako v rámci Instagramu, tak tady ta Discover page, tak to jsou v podstatě všechno pro vás personalizovaná doporučení. Dále bychom mohli potom ještě mluvit o kategorii doporučení nějakých, dejme tomu, podobnostní, to znamená, když si na AliExpressu vyberete kartáček, tak tam potom uvidíte dalších jako 10 kartáčků, který jsou jako podobný. Tady mám takový jednoduchý graf, jaký je rozdíl vlastně mezi těmi základními dvěma přístupy v těch doporučovacích systémech. Máme kolaborativní filtrování, které funguje tak, že máme dva uživatele, oba si vlastně přečetli stejný článek a potom uživateli A je doporučen další článek, který si přečetl uživatel B. Takže vlastně se tam vytváří vazba na základě podobnosti mezi uživateli a u filtrování na základě obsahu. To potom funguje tak, že máme nějaký článek, který má nějaké atributy, dejme tomu téma, délku, jak dlouho to trvá, autora, a na základě toho, když si toho uživatel přečetl, je mu doporučen článek, který je podobný, to znamená, má podobného autora a tak dále. Já vám teďka vlastně ukážu, přiblížím na dvou příkladech, a o tom bude ta má krátká přednáška, jak fungují oba dva tady tyto přístupy, když se snažíme zjistit, nebo když se snažíme doporučit někomu film. Tak, já tu mám takovou tabulku. V horním řádku vidíte 5 filmů, které jsou snad obecně nějak jako známé, a tady potom máme 4 lidi. Já jsem je pojmenoval teenagerka Klára, třicátník Honza, máma Zdena a děda Franta. A každý má nějaký jako osobitý vkus, ale pro nás, když někomu chceme doporučit film, je důležité, jak by se jim líbil ten film, který oni nehodnotili. To znamená, jak doplnit skóre tady do těchto políček. Když se prvně podívám na to filtrování na základě obsahu, tak jsou pro nás důležité vlastnosti toho filmu, jak jsem mluvil. To znamená, u toho článku to byl třeba, kdo jej napsal, jak je dlouhý. V případě filmu to bude třeba zjednodušeně, na tom příkladu to může demonstrovat na tom, jak moc je film akční a na tom, jak je třeba humorný. To znamená, že zatímco Shrek prostě vsází na humor, tak v případě počátku tam toho humoru nalezneme opravdu málo. A v okamžiku, kdy si tady takhle ohodnotíme ty filmy a ohodnotíme si a uživatelé si zvolí, jak se jim ty jednotlivé žánry líbí, tak potom vlastně můžeme doplnit právě do té tabulky ty chybějící políčka. A to takým způsobem, že třeba pro Kláru a počátek vezmeme to, jak je ten film akční, vynásobíme to Klářinou preferencí a to stejné uděláme vlastně pro tu komedii. Získáme 4, já takhle magicky doplním celou tabulku a hnedka vidíme, že tam nastává několik problémů, které souvisí ale spíš s tou metodou toho výpočtu
právě těch hodnot v té tabulce. Ty problémy jsou způsobené tím, že u strážců galaxie jsou vysoké obě dvě tyto hodnoty. To znamená, že kdyby někdo chtěl jako skvěle prodat svůj film, tak v podstatě u všech kategorií komedie, akční film a další věci akorát vyplní všechno na maximální hodnoty a ten film bude doporučován všem, zatímco u filmu Bohemian Rhapsody, tak ten film není ani akční, ani vtipný, takže vlastně dostává nízké preference. Když si zobrazíme ale ty data vlastně do kartéského systému souřadnic a podíváme a na ose X budeme mít to, jak je film akční a na ose Y budeme mít to, jak je film vtipný, tak najednou vidíme, že jsme vlastně jako schopni přiřadit to hodnocení jednotlivým filmům od jednotlivých uživatelů a to třeba pomocí euklidovské vzdálenosti, což je fakt jako zjednodušeně to, jak se ten film nachází daleko od těch uživatelů. To znamená tady tato vzdálenost. A najednou ta tabulka dává nějak větší smysl a vlastně vidíme, že nám úplně odpadl ten problém s tím, že film Bohemian Rhapsody má nulu a jedničku a Strážci galaxie mají čtyřku a trojku. Ale k praktickým problémům té metody. Jeden z praktických problémů té metody je to, že musíme opravdu jako u těch filmů a vlastně i u těch uživatelů vědět, jaké jsou ty jejich preference. To znamená, že my musíme dobře nastavit tu tabulku, že kromě akčního filmu komedie tam musí být spousta dalších žánrů a u těch filmů musí být spousta dalších vlastností. A před rokem 2009, což tady asi mělo Netflix málo lidí, vlastně přihlášení na Netflix vypadalo tak, že první, co jste udělali, tak jste vyplnili takovou tu obří tabulku, nebo s větším. Ona vlastně není ani celá, tohle je jenom co se týče žánru, protože Netflix nevěděl, jak vám má ty filmy doporučovat. Takže tímhle jste museli projít a až v roce 2009 Netflix vlastně vyhlásil soutěž, aby někdo, to se jmenovalo Netflix Prize, aby někdo přišel s lepším doporučovacím systémem a vlastně ten vítězný tým potom přišel s tím kolaborativním filtrováním, o kterém budu mluvit za chvilku. Ale teď už pojďme nějakým způsobem shrnout to filtrování na základě obsahu. Výhodou tady těchto modelů je, že nevyžadují data o ostatních uživatelích. Prostě stačí nám opravdu akorát ty vlastnosti těch filmů a vlastnosti toho konkrétního uživatele, takže v tom je to výhodné, nepotřebujeme vědět o nikom dalším. Zároveň ten model dokáže zachytit jako dost specifické vlastnosti toho uživatele, pokud jsou ty vlastnosti vhodně nastavené, ale vyžaduje to znalost z oblasti doporučování, vyžaduje to znalost té vlastně konkrétní oblasti, pro kterou doporučujeme. Takže pokud vytváříme systém pro filmy, tak člověk musí vědět, co je u těch filmů důležité. To stejné u knih. U knih zase ten doporučovací systém bude vypadat trošku jinak. No a značnou nevýhodou je, že ten model doporučuje pouze na základě existujících zájmů. To znamená, nikdy, pokud mezi vaše zájmy patří sci-fi a je tu potenciální šance, že by se vám líbil romantický film, tak tady tento model vám to vlastně nikdy nedoporučí, protože o vás tady takovýmto způsobem neuvažuje. Teď se pojďme ale podívat na to filtrování kolaborativní. To funguje trošku opačným způsobem. My tu máme zase tu tabulku, kterou jsme viděli hned na začátku s tím hodnocením, ale při tom kolaborativním filtrování to vlastně funguje tak, že když se snažíme dopočítat ty ostatní hodnoty, tak my nejdříve vytváříme ty vlastnosti těch jednotlivých filmů i uživatelů. Tomu se říká latent space anglicky. A na základě toho potom doplňujeme vlastně ty ostatní hodnocení. Když bychom chtěli ty vlastnosti doplnit, tak to funguje tak, že máme nějaký optimalizační algoritmus a ten optimalizační algoritmus se snaží doplnit tady ty hodnoty v těch zelených a modrých řádcích a sloupcích tak, aby po spočítání nějaké té naší metriky vyšly v podstatě ty čísla těch hodnocení, které tu mají ti uživatelé. Já když jsem zkusil tady ty čísla spočítat, tak vlastně jsem došel tady k těmto hodnotám. Oni
ty její hodnoty nejsou teďka pro nás až tak důležité. Důležité je to, že oni nereprezentují to, jak je film akční, nebo to, jak je film humorný. To už jsou pro nás relativně jako abstraktní věci a my nejsme schopni určit, co přesně to reprezentuje, což je do jisté míry nevýhoda oproti tomu předešlému modelu, ale většinou, nebo zase jako kdyby přesněji to reprezentuje matematicky, jak se ty filmy od sebe liší. Tedy vlastně pro tyto hodnoty akorát tyto hodnoty vlastně predikují akorát jedno to hodnocení špatně, a to je tady tohle. My už potom z těch hodnot můžeme doplnit hodnocení, které nám chyběly. Opět ty hodnocení dávají jako v kontextu smysl. Můžeme si je zobrazit zase v kartéském systému souřadnic. Takže vidíme, že třicátníkovi Honzovi se prostě líbí tady ty akční filmy, takže jsou kolem něho a všichni ostatní k ním mají daleko. Co je zajímavé, je, že mamka Zdena je dál od teenagerky Kláry. A je to zajímavé proto, že když se podíváme na tu tabulku hodnocení, tak vlastně jejich hodnocení se překrývaly v jednom filmu, a to byl Shrek. A v ostatních hodnoceních se míjeli, ale každopádně to hodnocení Shreka bylo stejné. A zároveň potom jejich preference vlastně pro komedii a akční filmy bylo taky stejné. Takže v případě toho filtrování na základě obsahu, oni se nacházeli na stejném místě a ten model jim doporučoval stejné výsledky. Ale tím, že tady v tomto případě ten model se učí, tak bere v potaz hodnocení vlastně všech těch ostatních uživatelů, což v tom předchozím nebral, takže je oddělil a dokáže jim dát přesnější ty doporučení. Výhody a nevýhody toho filtrování na základě toho kolaborativního filtrování, o kterém jsem teďka mluvil, je to, že nevyžaduje znalost té oblasti, jako to bylo v případě filmu, že jsme museli vědět, co je důležité pro filmy. Tady tohle odpadá, prostě tomu předhodíme opravdu nějakou jako tabulku dat. Dokáže uživateli doporučit to neočekávané, tenhle model opravdu dokáže to, že uživateli se líbí obecně sci-fi, ale pokud se podobným uživatelům líbil jeden konkrétní romantický film, tak to doporučí ten jeden konkrétní romantický film. Nevýhoda mají potom je to, že pokud chceme, aby ten model doporučoval nový film, tak ten nový film musí mít dostatek uživatelských hodnocení, takže je horší vypořádání s novými daty a dále pak obtížnější práce s vlastnostmi uživatelů, protože do toho modelu je problematické zahrnout třeba věk uživatele, z kama pochází, což v případě toho modelu, který využívá vlastnosti, což je ten model, to filtrování na základě obsahu, tak ten s tím pracuje. Takže to bylo kolaborativní filtrování a filtrování na základě obsahu a potom vlastně v praxi to už vypadá tak, že když se podíváme třeba, jak funguje YouTube algoritmus, tak na vstupu toho algoritmu máme seznam, který obsahuje miliony a miliony videí. Právě pomocí toho kolaborativního filtrování vygenerujeme stovky kandidátních videí a ty jsou potom dále řazeny. Tomu se v té prezentaci úplně nevěnuji, ale do toho řazení jde taky historie uživatele a kontext. Ten kontext je to, jaká je denní doba, jaké videa viděl poslední, jak moc s kterými videí interaguje a potom příznaky těch konkrétních videí a v podstatě na výstupu už má člověk to, co vidí třeba na té recommendation stránce YouTube. A to by za mě bylo vše. Děkuji za pozornost. Ano. Tam jde o to, že potom my třeba pracujeme kolem 50, máme ten feature space, nebo v podstatě jako kdyby, že každý film, když se budu bavit teďka konkrétně o filmech, tak má 50 nějakých jako hodnot a na základě toho vlastně určujeme, jaké filmy jsou podobné, třeba jako jestli vám tady tohle stačí jako odpověď na tu otázku. Ale v praxi ty modely jsou neuronové sítě, takže se to dá jako zvětšovat, zmenšovat, ale vždycky je tam nějaký trade-off. My pracujeme s 50. Takže k tomu, který tu otázku kolega, spíš co je přijde za ty atributy, nebo jak se spíš získávají ty
podkladový data, jaký jsem Když u toho filtrování na základě obsahu? No, tak to je právě o tom, že člověk, který vytváří ten doporučovací systém, tak si tady tohle musí stanovit. Musí mít tu znalost toho. To znamená, když já si pamatuju, že v takových těch týdenících s televizním programem to bylo, že tenhle film je tolik akční, tolik humorný a tak dále, tak jsou tam třeba nějaké vlastnosti toho filmu, může tam být žánr, můžou tam být klíčová slova a jako další věci. Takže něco, čím v podstatě jako popíšete co nejlíp ten film. Já se ještě zeptám teda těch vstupních parametrů, jak jste říkal, jak se s tím pracuje na základě tvé analýzy. Dovedu si představit nějaké pole, rozměrné, trojí rozměrné, ale ne úplně dobře, bych jako vzal nějaké pole hodnot a snažil se tam dát 50 různých proměnných najednou. Jestli to třeba nějak agregujete, jakože obsah plus délka nějaká, jo? Jo, já vám rozumím. Tam v praxi se používá třeba kosinová podobnost, že počítáte, jak jsou ty vektory, které mají těch 50 hodnot, jak jsou si podobné. Takže zase jako tady tímto způsobem. Já nevím, jestli si někdo půjde vzít ten... No, prosím, otázka. Chtěl bych se vykonat právě k tomu projektu. Způsobem by tam ten obsah přidával. Hovořil jste o tom, že když někdo vidí film, nebo to víte, když se poslete potká, že to může tak to bylo. Kde se ten obsah bude brát? Jak uživatel zadá do té aplikace tu zpětnou vazbu, se ptáte? Nebo... kde my bereme ten obsah, ten seznam. Tak ta aplikace jako taková v podstatě je propojením několika buď existujících databází, které k sobě mají nějaké API, anebo některé databáze jsme vytvářeli my. Třeba podcastovou databázi jsme vytvářeli my, tu máme vlastní, ale třeba k filmům přistupujeme přes databázi, která je existující, themoviedatabase.com, si myslím. Takže my jsme v podstatě takový jako propojovatel tady tohoto. Jo, tak my asi, já si myslím, že další otázky nejsou, tak mi můžete sebrat mikrofon.